LeadHub, Targito, Smarty Mailing nebo Ecomail. Tyhle čtyři platformy se potkaly na jednom místě pod taktovkou Tastu na letošním e-mail restartu s pořadovým číslem 3. Tak se na to pojďme podívat. Jaký má e-mailing roli ve vašem marketingovém mixu? Tím, že jsme retenční biznis a chceme, aby zákazníci u nás nakupovali pravidelně, tak je to zcela zásadní role. Emoce, pozornost, důvěra. Co nám k tomu řekneš? Je to to, na čem já vstavím jakoukoliv výstavbu, komunikace, bez toho člověka nezaujmem a pak se musíme soustředit na to gro, na ten obsah, takže proto já stavím na ty vztahové emoční věci, které v nás rezonujou a i když odejdu od počítače, odtrhnu se od mobilu, tak si nechávám něco v sobě a to je to, co zase tu značku přitáhne zpátky, mě přitáhne k té značce a dělá to reálné dopady. Někdy se stane, že třeba lidi čtou ten náš mail a přejedou 4 zastávky tramvaje a přijdou o hodinu díl do práce, protože to tak zaujme. Takže ano, vlastně my jim předáváme nějaký příběh. Oni čtou knížky a my jim v tom mailu pošleme nějaký nový příběh z naší dílny a pod příběhem si můžete představit úplně jako cokoliv, co chceme, aby zarezonovalo tou velkou masou lidí. Pravidla se nestane, že by vám třeba marketingový ředitel nebo CEO řekl, hleděte a bavte se s těmi zákazníky konkrétně. To se příliš často neděje. A já to doporučuji, jděte, bavte se s nimi, dějte kvalitativní průzkumy, ať je to 1 nebo 10 nebo 100 zákazníků a od nich získejte ten background, ta data, to know-how, které následně můžete třeba propsat pak do těch automatizací a můžete tomu dát vlastně ten technologický jako dopad. Kde vidíš největší prostor v automatických kampaních a v jejich optimalizaci? Ten prostor je určitě všude, protože i třeba v caseskách, co jsme dělali, tak bylo vidět, že když byl konverzní poměr 70%, tak stejně i nějakou drobností jsme dokázali prostě najít tu optimalizaci. Takže i tam, kde to podle mě může být jako viditelný, jako nemožný, tak je tam prostor. Takže všude. Vy jste pořádali s klientem Fresh Labels Hackathon. O čem to bylo? Vlastně vytvořili jsme spoustu e-mailingových kampaní, které by nám obyčejně trvaly týdny a skoro až měsíce. Výsledek byl, že za jeden jediný den jsme spustili 72 automatizací. To znamená, že ve chvíli, kdy se to spustilo a začalo vydělávat, tak než klientovi přišla faktura, tak už mi ty automatizace na ty investice jeho vydělali. Pro mě je to fenomenální nápad a určitě se k němu ještě vrátíme, protože ty výsledky jsou opravdu skvělý. To, co by si každý e-mail marketingový specialista při tvorbě obsahu měl pohlídat, jsou především autorská práva. To, jak já to nazývám, je nějaká AI compliance, kterou by si vlastně každá firma měla teďko vnitřně tak nějak ukotvit a udělat a dát si pozor na to, jaký obsah tvoří, čí je a komu ho dodává a jestli ho vůbec může prodávat, jo? Jestli vůbec můžu slibovat někomu, že mu něco vytvořím a je to jenom jeho, když vlastně já nic nemám, pokud si nepohlídám ty základní aspekty té tvorby. Jo? Já je komunikovaný všude. Já sám ještě vůbec nevím, jak k tomu přistoupit. Vlastně tomu fandím, ať se posuneme, ať jsme tím inspirovaní. Trošku se bojím, že to ještě neudělá samotnou tu práci a vždycky to bude hodně na nás, na marketérech, na značkách, na ideích, ale určitě nám to pomůže soustředit se na ty důležitější věci. Jakou vidíš roli e-mailingu v roce 2024 v marketingovém mixu kanálů? Bude se ho role zvětšovat, nebo bude stagnovat, anebo úplně zmizí? No čím dál tím větší, samozřejmě e-mailing má před sebou velkou budoucnost. Každý restart se snaží být dělat lepší a lepší. Jaký bude ten příští? Dejte nám zpětnou vazbu nebo jakýkoliv tipy, jak to zase posunout dál. Těším se na příště.